Dobré ráno, já vás vítám u dalšího vlogmesu, tentokrát to bude tuším 18., protože je 18. prosince a já se nacházím teďka v Brně ve svém brněnském bytě, kde už jsem si udělala vánoční výzdobu, nebo respektive s Ráďou jsme udělali společně. Tady máme světýlka, tady vidíte Ráďu z Pušín a tady mám ještě stromeček. Takový vlastně z IKEA, koupila jsem ho myslím 2 nebo 3 roky už zpátky za nějakou směšnou částku, asi myslím 300 necelé a právě ve výprodejích, takže doporučuji, sice teď nevím, jak to bude úplně jako s těma obchodama, ale s tím obchody zůstávají otevřené, takže určitě doporučuji potom po Vánocích kouknout do těch slev, protože třeba takovéhle věci se potom hodí koupit si do zásoby na další roky. No nic, takže toto si myslím, že je pro začátek dost a my můžeme začít s tímhle vlogmesem. Teďka chystáme jít se projít do Decathlonu, já se tam jdu podívat na nějaký cvičební podložky, protože mám takový trošku plán, který ještě ale nebudu prozrazovat a projdeme se a potom se budu zase hlásit, takže uvidíme, jak se mi povedou nějaký záběry, nevím, od Decathlonu nebo z naší procházky, my to máme docela daleko do Decathlonu, budeme pěšky, takže nějakých počítat 5-6 kiláků to určitě bude, no ale aspoň se projdeme, takže tak, takže zase se budu hlásit později. My jsme teďka v Makru, respektive už jsme nakoupili jsme, už máme to zbaleno, teďka čekáme na bus, že já už jsem unavená a už se mi nechce chodit pěšky, jelikož máme nachozených skoro 11 kiláků. Takže dneska jsme si nakoupili tady v Makru v Brně, máme nějaké dobrůdky a teďka pojedeme na byt, dáme si nějaký jídlo, nějaký oběd po 16. hodině, takže to bude taková obědovečeř zase. A potom se vrhnu asi na stříhání tohoto vlogmesu, doufám, že budu mít ještě nějaký obsah, ještě mám v plánu vám udělat nějaký záběry z oběda, co budeme mít nějakou rychlovku, co vymyslet dneska. A potom se asi pustíme nějaký film a ještě budu dobíjet baterky po předchozích náročných dnech, kdy jsem byla vlastně u Pepy v jižních Čechách a vařili jsme, takže tak. A budu se zase hlásit. No a my už jsme na bytě, v naší pěkné malé kuchyňce, ale milé. A teďka jsme trošku zmrzlí a já si chystám udělat nějaký jídlo. Mám tady ještě zbytek tady. Já dělám čaj. Jo, ty děláš čaj. Tady je zbytek grilovaného kuřete, co jsme koupili. To občas, když nestíhám, tak kupuju grilované kuře v Kauflandu. Myslím si, že je to za mě úplně super. Není na tom nic špatného, si myslím, za mě a chutná nám to, je to fakt rychlovka. A tady ještě dělám zeleninu, rýži, že z toho zbytku kuřete udělám takový risotto a to bude naše papu. No, Ráďa tady vařil čaj, takže ono tady v té kuchyni, jako co si budeme na rovinu, tady se moc jako nějak ve velkým vařit nedá, vidíte, že tady mám jenom tohle asi takhle a je to fakt pidi-midi. Že? No. Takže proto děláme rychlý, jednoduchý jídla. Každopádně ukážu vám, jak vychucuju to risotto asi, abych měla nějaký obsah. Mě dneska nenapadá totálně, co bych do toho vlogmesu dala, protože když jsme v Kyjově, kde je větší kuchyň, tak tam můžu samozřejmě normálně vařit a chystám se dělat ještě nějaký jakoby dobrůdky, co se třeba dělají na trzích vánočních, protože letos nic. Takže nějaký možná trdelník se chystám dělat, nebo napište mi do komentáře, co bych z vánočních trhů měla připravit doma. Nějakou, já nevím, jestli se tam, co se tam tak jako dává na trzích, ten trdelník, tam nějaké směsi bramborové, že tam dávají. Klobásu vám asi domácí neudělám, tu neumím jako úplně udělat. No prostě mi napište, co byste tak třeba sladkého chtěli z těch trhů, abych udělala. A já jdu chystat jídlo. Merry little Christmas.
Postýlky, kde máme takhle krásnou výzdobu. To jsme tady včera s Ráďou dali. A tady máme stromeček. Tak jsme si to teďka tady pustili. A jinak dneska mám takový, že jsou taková jako unavená z toho venku, takže dneska tady tenhle vlogmas není nějaký způsobem moc akční, ale bylo toho teďka poslední 3 dny hodně, takže ještě jsou taková, že potřebuji trošku odpočinout, protože zítra musím něco popracovat, co ještě tam mám nějaký resty. A v pondělí jsme se teďka právě volali s mojí mamkou, že by přijela do Brna a šli jsme ještě takhle nějak jako zašopovat. Ukázali bychom mamce tady, jako máme vánoční výzdobu v Brně. A potom, že bychom jeli společně do Kyjova a tam vlastně s Ráďou zůstáváme až do nového roku. Takže vlastně toto jsou teďka poslední dny tohodle roku tady v Brně, v našem brněnském bytě, který je fakt malinký, ale máme to tady rádi a je to tady takové, myslím si, že jsem to tady tak nějak hezky vyzdobila. Ráďa tady na mě kouká. A jinak tady máme vlastně takovou jako pracovnu, tady pracujem. Tady mám nějaké košíčky. Tady je Ráďa. Tady máme televizu a zrcadlo, kde to jsou ráda, že mám, protože tam se vždycky čančám. No a tady máme velkou postel a jinak ještě tady máme balkón a potom tam je chodba a kuchyň a koupelna se záchodem. Takže je to vlastně 1+1. A takže takhle to tady je. No, takže jsem vám udělala i takovou room tour. A my se teďka půjdeme podívat na asi další díl Black Mirror, což nás aktuálně hodně baví. Je to, jak jsem už říkala, vlastně jsou to takové příběhy z budoucnosti, trošku blízká budoucnost, je to vlastně čistě aj docela reálné, takže není to úplně jako sci-fi. No a potom mě napadlo, že by už bylo možná ideální si pustit i Lásku nebeskou. Tu asi každý znáte, je to asi můj nejoblíbenější vánoční film. Je to prostě super film. A ještě bych měla sestříhat dneska tady tenhle vlogmas. Takže možná to udělám tak, že teďka půjdu sestříhat tenhle vlogmas, který bude asi dneska docela rychlý. A potom se půjdeme dívat. No a jinak jste mi psali nějaký ty filmy ještě, ale jako zas moc tak typu jsem od vás nedostala, takže kdyby vás napadlo ještě něco, já vím, že to pořád z vás takhle jako možná už tím obtěžuju, ale kdyby vás napadl nějaký jako hezký vánoční film na styl Lásky nebeské, tak vám budu fakt zavázaná, protože jako mě už moc nic nenapadá. Já jsem viděla, letos jsme se dívali to na toho Krampuse, což byla takový jako horor trošku pro děti, ale nebylo to zrovna úplně nej.
Ale zase myslím, my jsme si to pouštili, myslím, na Mikuláše, takže to bylo zase takové, jako, to se k tomu hodilo. No a jinak ještě vlastně mě napadá takový jako film jako Sám doma, no, ale to jste mi i psali, ale zase nevím, no, to už jsem viděla taky xkrát, nevím, no. Takže kdyby vás něco takhle napadlo, vánočního, tak budu happy, jak dva grepy. Ale tohle už je pro tohle video, nebo tenhle vlogmas opravdu všechno. Já doufám, že se vám aspoň něco z tohohle vlogmasu bude líbit, že do něj případně dostanu nějaký palec nahoru. Případně budu ráda, když mi napíšete, co byste chtěli třeba vidět o víkendu teďka, protože my budeme tady v Brně a ono jako tady v brněnském bytě, jako toho moc úplně nevymyslím. Ale budu se snažit i třeba nějaký ještě nějaký tip na jídlo, něco rychlého bych tady mohla zkusit vymyslet, protože jsem si vzala i zrcadlovku a mám tady i nějaké jako věci na focení, takže bych to možná i tady zvládla. Ale je pravda, že v Kyjově mám ty super světla, takže to vypadá mnohem líp. Ale zvládla bych možná něco? Takže kdyby vás napadlo něco, co byste chtěli třeba vidět, nějaký sušenky vánoční, mě napadlo třeba, tak bych mohla něco vymyslet. Každopádně budu ráda, když budete stále koukat na mé vlogmasy, budete třeba odebírat můj kanál a uvidíme se zase zítra. Tak čau!